Velkou výhodou Google dokumentu je to, že dokument můžete nazdílet svým kolegům, spolužákům a na jednom dokumentu můžete pracovat ve více lidech najednou. Pro zahájení sdílení s ostatními uživateli najdete v pravém horním rohu tlačítko Sdílet. Vidíte, že v současné době je dokument soukromý, to znamená, že ho vidím pouze já. Kliknutím na tlačítko vyvolám okno nastavení sdílení. Nového uživatele zadám pomocí e-mailové adresy. Takže vyberu uživatele Jana Nováka. Druhou možností, kterou zde máme, je nastavení práv k dokumentu. Nyní může Jan Novák dokument upravovat, to znamená, že může do dokumentu text přidávat, může ho mazat, nebo můžeme omezit jeho funkci pouze na čtení dokumentu, případně na čtení dokumentu a zadávání komentářů. Jak můžete vidět, je zde zaškrtnuto políčko odeslat oznámení e-mailem. V takovém případě po uložení odejde e-mailová zpráva, že s vámi sdílím nový dokument. Po stisknutí tlačítka vidíte, že Honza Novák přibyl do seznamu uživatelů. Nastavení práv můžete kdykoliv později změnit, takže můžete například zpřísnit nebo naopak povolit více úprav dokumentu. Pokud budete chtít dokument nazdílet větší skupině lidí, jako jsou například všichni uživatelé z vaší školy, můžete kliknout zde na odkaz změnit a vybrat jednu z možností. V tuto chvíli například se jedná o sdílení dokumentu všem uživatelům v rámci vaší domény, čili v rámci školy. Tito uživatelé mohou dokument prohlížet nebo opět mohou dokumenty upravovat. Pokud budete chtít dokument zveřejnit i pro uživatele, kteří nemají možnost se přihlásit svým uživatelským jménem a heslem, to mohou být například rodiče nebo uživatelé z jiné školy, můžete dokument nazdílet všem uživatelům, kteří budou vlastnit odkaz. Po uložení se vám odkaz objeví v horní části obrazovky a tento odkaz můžete rozeslat komukoliv budete potřebovat. Vše ukončíme tlačítkem hotovo.